Dnes je pondělí 21. listopadu 2011. Takhle intenzivně teče voda od včerejšího rána neboli neděle 10 hodin. A nikdo se nestará o to, aby zastavil vodu. A voda teče a teče a teče. Kolik hektolitrů vody od včerejší 10. hodiny do dneška do rána zbytečně vyteklo do kanálu. Asi dost. A hodně moc hektolitrů vody. Voda je za to odpovědná. Čemu asi jsou tyto okénka? K vodě, k plynu, čemu? A voda teče po chodníčku po celém sídlišti. Tento kanál je asi 100 metrů od místa havárie pitné vody. Je 7:30 21.11.2001. Konečně se někdo uráčil obhlídnout havárii vody. Na dotaz pracovníka ten dostal odpověď, že by museli zastavit celý sídliště. A když jsem se ptal, kdo bude platit tu vodu, řekl, že neví, že ať se zeptám tiskovýho mluvčího. Takže asi začne po téměř 24 hodinách oprava rušeného zádu. Před 8 hodinou konečně začali příslušní pracovníci opravovat . Je jich tady dost. To pak to asi je nepracovní. Oprava pokračuje. Toto jde od ruky, to je lidiček kolem dokola.
velká porada, jak na to. Asi je vedou ručičky moje v kapsách, pánové. No prosím, a je 12 hodin a je tady ticho po pěšině. Kousek roury se tady válí. Pravděpodobně je hotovo. Opravdu je hotovo. Roura se sponkovaná. Ale voda přesto neteče. Konečná úprava po havárii vodní na Líšení. Opět jeden pracuje, jeden, dva, tři, čtyři.